Dobrý den, já jsem Šetran a vítejte u 23. epizody ze série NC Box Infinity Evolved. V poslední epizodě jsem tady pracoval na Gendustry a tak nějak jsem ukazoval teda, jaký je rozdíl mezi ní a Forestry a myslím, že to bylo celkem znatelné, kdo se na to podívá, určitě je mu to teďko jasný. Každopádně, a to by teda bylo všechno, co jsem chtěl dělat, co by se týkalo včel, protože já teďko teda a už mám teda většinu těch strojů, co jsem chtěl, většinu zapojení, co jsem chtěl, většinu teda včel, co jsem chtěl, hotový, takže a s tady tou oblastí, tyjo, myslím, že se asi rozloučíme, ale předtím teda, a než tak uděláme, tak já jsem tady teda udělal pár takových změn, který bych ještě mohl ukázat teda předtím, než to tady úplně opustíme a už se sem nikdy nevrátíme, ne, já se sem budu vracet, ale už jenom teda akorát pro ty materiály, co mi tady ty včely budou dělat. A já jsem tady teda udělal pár změn, jedna z nich je teda tady cesta, která spojuje teď moji továrnu s tady tou oblastí pro včely. A druhá věc je teda, já jsem teda tady začal zapojovat automatickou výrobu z tady těch včel, ještě tam nejsou. A to z toho důvodu, že já ještě teda nemám upgradey všechny hotové. A na ty upgradey teda já budu potřebovat hromadu materiálu, takže jsem si říkal, že bychom mohli udělat nějaký systém, který mě bude těžit materiály za mě. Právě v tady té epizodě. A na ten bych se teda chtěl kouknout, potom to teda využít do těch upgradeů, potom teda a mě to tady bude vytvářet to, co já budu potřebovat. A kdo mě to bude vytvářet, tak to budou včely, který teda mám už tady krásně vyšlechtěný. Enderium, včela na Enderium, včela na Invar, včela na Electricum, včela na Shiny Dias, Bronze, Glowstone, Emerald, Diamond, Vitr Skeleton Skaly a jedna navíc, což je Savant dron, velmi zajímavý. Popravdě, já když jsem teda tady toho dělal, tak jsem to udělal takovým stylem, že jsem si projel všechny princezny, co tady jsou, a kouknul jsem se, co vyrábí. A zaujímuli mě tam jenom další dva z těch, co jsem si vytyčil, že budu chtít. A bohužel teda jsem tam nenašel ani Signalum, ani Lumium. Ale za to jsem tam objevil tady ty dva. A tady ten je jeden z těch dobrých, který teda jsem udělal, protože se mi líbilo, co dělá. A to je tady to Lore Fragment. A z tady toho Lore Fragmentu se potom jde udělat Knowledge Fragment. Já tady to teda vám dá aspekty v okamžiku, kdy tady to sníte. Takže to je hodně velmi užitečná věc, pokud děláte s Timecraftem, což já dělám, takže tady to se mi bude výborně hodit, až budu dělat teda zase nějaký research. Takže to je ta další včela. A potom teda ještě jsem tam viděl jednu, která je z Botánie, která je určitě ji takhle najdu. Jo, Botany myslím, že se jmenuje dokonce. A popravdě jsou tam asi tři, které z té Botánie takhle jsou, ale jo, Botanik včela. A všechny teda dělají takový podobný výsledek, což jsou právě tady ty okvětní lístky, takže dělá je všechny, až se to sem nevejde. Kdybych tady včela nějaký NK, jak je to vidět, jep, dělá všechny okvětní lístky. A tady to je ta horší včela, myslím, že možná se to dělá s tady ty Blossom a Floral, jo, to jsou oni. A potom teda ta Blossom má 40%, což už je celkem solidní na okvětní lístky. Takže pokud člověk teda nechce mít zasazený kytky, mně se celkem líbí, že je mám, tak je možnost využít teda tady to. Takže to jsou teda takový ty dvě včely. Na který jsem ještě koukal, udělal jsem z nich jednu, tu druhou nepotřebuji, já mám pro botány okvětní lístky zajištěný, takže v klidu. Takže to je tady to. Takže to by teda bylo všechno, co by do tady toho mutování a celkem v pohodě. A to by teda bylo všechno tady a do tady tý mý včelí farmy. Tak jo. A teďko teda, na co já bych se chtěl podívat? Tak já bych se chtěl podívat do čestky. S projektama. Oh yeah, je zpátky. Hoho. Strašně mě to baví, co si to takhle dává do česky. Okay. A co je v čestce tentokrát? Tak je tohle. Oh yeah. Tohle je teda plán dnešní epizody. A zároveň teda takový další stupeň. Když se tady podíváme na nástěnku, tady to můžu smazat. A dobrý. Tak je to přesně tohle. Lepší miner. A já možná, že za to hodím ještě něco. Lepší. Počkat. A snížíme velikost. Lepší.
Lepší. Miner. Yep. Miner. Tak. Dvě ne. Jivrný. Možná jedno ne. Spíš jedno ne. Yep, jedno ne. Tak. A, takže já teda budu vyrábět teď tady ten lepší miner. A potom teda do budoucna budu chtít ještě lepší miner. A tohle je ten lepší miner. A já teď teda, jak jsem na to. A v první fázi jsem kopal kladivem. To mám tady. A to je celkem v pohodě, uděláte tunel, vykopete, co se vám líbí, odnesete si to domů, tady to přetavím, mám materiály, celkem v pohodě. Potom je tam druhá věc, kterou taky rozhodně jsem využil, mining turtle, kterou nechám kopat za mě. Akorát jí potřebuji setupnout, říct si, kolik toho má kopat a ona bude kopat, vykope a já mám nakopáno, takže dobrý. Přenesu to domů, přesmažím to a mám materiály. To je druhá úroveň tady toho kopacího systému, který jsem použil. A teď se teda podíváme na třetí úroveň, což je teda tadyto. A co je tadyto? Dobrá otázka. Tadyto je jeden stroj z IC2, který teda má dvě verze. Já budu používat tu první, protože je levnější na energii, což je teda miner. Jo, je to miner. Miner. A je lepší, ok. A tadyto teda, a jak funguje tady ten stroj? Jenom přemýšlím, ne, ok, pokud mu nedám energii, tak by tady neměl nic vykopat. Jo, ok, doufejme. Pokud tady nebude mít energii, tak by neměl nic vykopat. Tak, a tady ten stroj teda, co dokáže, je kopat do země. Ty krásu, kdo by to byl řekl, je to miner kopat do země. Ok, ale tady ten dokáže to trochu inteligentnější, než jenom rozkopeme hromadu cobblestone a z toho si vyberu nějakých pár věcí, které se mě líbí. Tady ten stroj to dělá úplně naopak. Tady ten stroj totiž využívá jednu chytrou věc, která se do něj dá dát a která teda ho tak nějak odlišuje od těch ostatních strojů. Já těch kabelů trochu málo? Možná, že jo. Spíš jo. Asi o jeden. A nemám tady jeden navíc? Jo je. Dobrý. Tak. A tady ta teda věc, kterou to využívá, tak je OD scanner. Dáme ještě jeden? Dáme ještě jeden. OK. Tak. Ráda, OD scanner. Nechtěl jsem náhodou vyrábět ty minery dva. Jo, jeden mám v inventáři, jeden na podlaze. Dobrý, mám to zmáklý. Tak a tady ten OD scanner, kromě toho teda, že potřeba ho nabít energii, což není problém, protože je opatroníž. A teď teda, jestli měl nabít tady ten systém, ok. Když to je nabitý, můžeme nabít i tohle. Jep, to se nabije energii teda. A tady to teda co dělá, je, že to dokáže voskenovat tu oblast, do který tady ten stroj potom bude kopat. A tady ten stroj teda vždycky bude kopat jenom přímo pod sebe. A potom jenom do těch oblastí, kde ten scanner našel něco pěkného, co se mu bude líbit. Což je teda nějaký orečka, nějaký minerály, něco takového. Nebude kopat žádný kameny, žádný marble, nic takového. A to je přesně na něm dobrý. A teďko teda, co by mě asi zajímalo, kolik tady ten stroj toho dokáže vytěžit, protože teda, nebo jak já poznám, co bude těžit, tak to právě se odvíjí od tady toho skeneru, protože tady ten skener je jenom omezený na určitou oblast, tady ten zrovna teda dokáže oskenovat jenom oblast 5x5, což je teda někde odsaď někam sem, takhle kolem toho mineru. Což teda není obrovská oblast, asi by ten miner něco našel, asi by to bylo v pohodě. Rozhodně to není chunk třeba. Což já bych teda asi chtěl, když jsem kupoval z želvu, tak se mi to taky líbilo, udělat jeden chunk. A proto teda tady mám já trochu upgrade na tady to, což mě teda pomůže s tím ho lehce vylepšit. A tady to patří sem, tady to patří do prostřed a tady to patří takhle, tady to patří sem, ok, nebo no? Jo, to je ono, OV scanner, yep. To je teda přímý upgrade k tomu stroji. Jenom teda OV scanner chce milion energie. Taské, jestli se dá nabít tady. Jo, dá, ok, super. Jenom jsem přemýšlel, některé věci totiž z IC2 jsou rozdělené podle toho, kolik v sobě udrží energie, tak podle toho dokážete nacpat do různých nabíječek. Jako třeba já jsem si tady nevyrobil vlastně, Lapatron krystal. A ten nejde nadspat do tady toho, takže jsem byl smutný a potom jsem vyrobil dva energy krystaly místo toho.
Ty budou stačit. Tak, zpátky k OV skeneru. Tady ten OV skener je teda přímý upgrade toho OD skeneru a dokáže potom skenovat větší plochu. A tady ten teda dokáže skenovat 9x9, což už je teda celkem ucházející na 4 vykopání, vykopeme celý chunk, což mi přišlo celkem v pohodě. Takže jsem si říkal, uděláme rovnou tu lepší verzi. A taky že jo. Tak, ještě upgradeu tady tu. Dej mi. Jop, to je ono. Tak, takže to teda máme jakoby systém, který bude skenovat pro mě, co já budu kopat. A teď teda já budu ještě potřebovat pro ten miner pár věcí. Jedna z nich je systém, jakým budu kopat. Protože samozřejmě ICT stroje teda mají tendenci se blížit k realitě. Trochu. Takže i tady to teda má tendenci trochu to zrealizovat. A právě na to teda budu potřebovat power unity. A na to právě já budu potřebovat tady iron platy, přesně v tom rozpoložení, který mě nechají vyrobit mining drill. Tak. Oh yeah. Meet the dentist. To je ono. Dobrý. Tak. Takže tady ten mining drill, já zase můžu švihnout, tady jsem, je tam na ní připravené místo, na UV scanner je tam připravené místo. Teďkon teda, když k tomu přived energii, tak tady ten stroj by pravděpodobně byl schopný kopat, pokud by ten asi mining drill musel být ještě předtím nabitý. Ale jinak by to šlo. Takže tohle je teda, co já budu potřebovat k tomu, abych vykopal něco. Miner, drill, UV scanner. Co je ten zbytek, co tady mám? Dobrá otázka. A takže jednak tady mám MFE, úplně jasný, do toho nadspoluje energii, jednak tady mám energii, úplně jasný, to nadspoluje MFE, mám energii, jednak tady mám víc energie. A potom kabely, aby jsme to rozvedli tady do mineru. A potom teda ještě tam mám další věc, která je k tomu teda potřeba, protože tady to je sice pěkný, může to kopat, akorát, že když ten mining teda bude kopat druhý blok od tady toho, tak asi vývojář tady toho modu si myslel, že mu to vypadne z ruky. Takže tam přidal mining pipe, takže tady ty tři věci teda jsou potřeba k tomu, aby tady to fungovalo. Jen by to daleko se neprokopalo, protože a ono to bude kopat až na bedrock. A každou Y souřadnici musí teda využít jednu pipe, aby se to dostalo o ten jeden blok níž. Takže proto jich tady mám takhle 63, 64, doufujeme, že to v Deep Darku bude stačit. Tak jo, takže to by bylo, česká je prázdná, já ji tady nechám, ono se určitě bude hodit v dalších dílech. Takže tohle teďkon teda, já bych chtěl s tím začít teda kopat. Takže to tady rozebereme 100% elektrickým wrenchem, ten je superovej, protože nic nerozbíjí. A půjdeme to teda někam setupnout, já to teda jenom ještě teda donabíjím všechny tady ty věci, aby to bylo plný energie. Jenom teda, když už mluvím o té energii, uděláme jenom takový velice rychlý update na tady tu můj farmu. Já jsem ji tady teď upravil, protože mě to lehce se zasekávalo a přestalovalo mi to fungovat z toho důvodu. Některé rostliny rostou rychleji než jiný, takže potom přetlačejí ten systém. Takže jsem si říkal, že to trochu upravím, aby to bylo teda 100%, abych to nemusel kontrolovat furt. A teď tam mám jenom svoje bíny. To je z toho důvodu, že jsem přišel teda na trochu jiný jídlo. A možná, že by to mohlo být něco lepšího, mám exalát, ten dělá 32 RFX za tyk. A to tady teda běží non-stop, takže 256 je tam non-stop. Dalo by se to upgradeovat, protože těch exalátů vyrábím víc. A dalo by se to upgradeovat ještě jednou, protože ty presery absolutně nestíhají vyprázdňovat tu bednu, co je venku. Takže tady ten systém ještě teda budu vylepšovat časem, ale teďkom teda jsem chtěl jenom ukázat, jak jsem na tom. Je to trochu menší systém, dělám tam jenom teda majonézu a vejce. A tady mě to vytváří vaječnej salát. Všechno z tofu. Takže tady to je teda jenom takový update, co já teď teda používám. A je to z toho důvodu, že tady v tom posledním cycle assembler, ve kterém se to skládalo, tak tam jsem dostával mnohem míň beatů než v ostatních věcí. Takže jsem tady měl zaplněný to vajíčkama, toastama a všem takovým podobným. Takže jsem přišel na vaječný saláty. OK, tak jo, tak máme teda všechno teď nabitý energii, připravený na použití a já jsem teda v Deep Darku, aby jsme to taky rovnou vyzkoušeli. A jednu věc teda, kterou bych nemohl ukázat, tak je od mistra Coopera, Mob Farma, která teda tady pracuje krásně s želvou. A nejsem si jistý, jestli tohle nahrával, to určitě víte vy.
ale rozhodně to tady funguje, rozhodně to tady vytváří užitečné věci. Tyjo, srdíčka, wow, a myslím, že říkal, že možný si tady teda nabrat XP a všechny takové ty věci, takže tohle je úplně superový. Jo, každopádně, já co jsem chtěl, najít si nějaký místo, wow, tady je to rozkopalý, tu tulák jde. Jo, tohle je moje, ne, to je moc drho, tohle je moje, oh je, yeah, okej. Okay. Mr. Cooper, Milan, ok, a Julius, ok, ten to má taky zajímavý. Peklim, ok, dva čanky mu stačí. Ne, ok, tak ne, tak šest čanků. Ok, ok, tak jo. Tak já myslím, že teda se přesunu sem. Tady to je ta díra, co jsem koupal posledně, pokud se nepletu. Jsem na správném místě? Jo, to je ona. To je moje díra. Tak, a já myslím, že asi rovnou teda označíme ten čank vedle. A ten bych teď teda chtěl celý rozkopat. Nope. Jdi spát. A tady teda, já to tak nějak ukážu, co budeme kopat. Tady ten chunk, tady těch 16x16. A vzhledem k tomu, že ten teda, já tady ještě naházím trochu světla, aby to bylo tady trochu víc vidět. A tady teda, vzhledem k tomu, že to je 16x16, že ten miner kope a 9x9, tak já teda budu trochu plejtovat tím, že bych mohl mít trochu efektivnější kopání. A tak s tím teda se tak nějak nebudu párat, ale spíš mě teda zajímá to, abych vykopal přesně ten chunk. A ten teda začíná tady. 1, 2, 3, 4, 5. Takže tady teda bude první miner. 4 boky, 1, 2, 3, 4, ok, to sedí, 1, 2, 3, 4, ok, to sedí. Super, takže tady teda bude, ok. Právě jsem si uvědomil velkou chybu. Tady teda bude první miner, protože je to cobblestone, tyjo, všude je cobblestone, jak to potom poznám, když od toho odejdu. Ok, takže tady 1, 2, 3, 4, 5, tady bude druhý miner, tak. A ty teďkon teda nahodíme, a ty tady teďkon teda budou kopat. Takže to bude teda, takže asi je zapojíme oba, že jo, já si taky myslím. Takže jakhle nahodím akorát minery, do toho teda přijde ten drill, do toho teda přijde ten OE scanner, do toho teda přijdou trubky, ok. To je ready, tak teďkon teda, ups, to s tím pryč. Tohle teda takhle natáhnu mezi nima. A kope to myslím, že ten první blok, myslím, že to taky bere ten první blok. A já jsem teda ještě koukal na ten advanced nutrient miner, ten co se vyrábí z tady toho. A ten, tak ne, tak se nevyrábí, lhal jsem. Ale jmenuje se advanced miner a ten teda kope úplně všechno. Tady ten mi přišlo jednou, že taky bere víc energie, takže mně přišlo, že tady to bude lepší. Tak, já se jenom strachuji teda, aby mě to nevykopalo tady ty stroje, který tady položím. A myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak, to by mělo být teda všechno, tohle by se teda mělo rozjet. A já se tady podívám, jestli tomu tak je. Chvíli to pohlídáme. OK, OK, jo, to je ono, mining pipa. Už to jede. Teď to oskenuje teda tu oblast 9x9, koukne, jestli to nenajde nějaký orečko. A jestli ne, tak jede další, OK. Vytěží to ten jeden cobblestone jenom, a ne těch 81, což myslím, že na tom je úplně to nádherný. A takhle to teda projede jednotlivý, takhle ty oblasti. Pokud člověk chce vidět teda, kde to je, tak jednoduše se tady může kouknout, vidí pipu. Tak, to samý teda můžeme vlastně zapojit rovnou tady na druhý straně, když to funguje, tady to sem, tady to sem, tady to sem. Tak, a já sem teda nahodím ještě tady vedle toho World Anchor. Ten mě to teda bude loudit, popravdě mu loudí 3x3, takže toho tady bude loudit trochu víc. Ale snad to nebude vadit. A ten teda pojede 11 hodin, ale já to tady to první pohlídám. A abych věděl teda, jak dlouho to pojede. Protože já teda tady budu rovnou chtít vytěžit ten druhý čank, takže to potom rovnou předělám a nahodím ty další dvě oblasti, ve kterých budeme kopat. A takže teďkon teda bych to mohl nechat jet. Akorát se ještě pozastavím u jedné věci. A to je teda, že ono to má svůj internální buffer věcí. A tady teda vám teda píše, že je možný a outputovat a inputovat pomocí tady těch upgradeů. Eject Tor upgrade a pulling upgrade. Co tady ty upgradey dělají? A jeden z nich teda tahá věci do tady toho stroje. Tyjo, takových upgradeů, že ani nemůžu vědět. Který jsou tady? Tady to je on.
ejector upgrade. A potom tady ten, jo, to je pooling upgrade. Tak tady teda pracuje s tady tím celým strojem. A jedna věc je teda, že to tam tahá jednak tady ty pipy. Kdybych je třeba dal do tady ty česky, jak to bude tahat z té česky ty pipy. A druhá věc je teda, že tam můžu dát ejector upgrade, tady jsem. A bude to vyhazovat všechny věci na stranu, kterou já mu řeknu. A to bychom teda ještě mohli udělat, ten ejector upgrade, já myslím, že není zase tak těžký, ne, to není vůbec těžké, že já tuhle ještě skočím udělat. Tak jo, má dva ejector upgrady, teď teda to ještě trochu polepšíme, tak. A tady ty ejector upgrady teda v základu, jak ještě tam dám, nic neudělají. Ok. Omyl, vyhoděj tohle, ok. Tak jo, moje chyba, tak jo. Ok, můžeš jet, ok, dobrý. Ok, to jsem nečekal vůbec. Tak jo, vyhoděj tady ty věci, zajímavý, ok. Ale ty já nechci vyhazovat a doufám, že to nevyhodíš, to dáme správným směrem. Já chci vyhazovat jenom tohle. A k tomu teda tady to budu muset říct tomu, kterým směrem má vyhazovat. A já budu chtít teda takhle nahoru, protože tam mám česku, kdybych chtěl do strany, tak budu vyhazovat tady tím směrem. A vždycky teda já musím ukázat na ten blok, na který chci, teď teda to má south, stranu, když se tady podívám takhle tady tím směrem a najdu si tady north, ok, takže vidím, že tady tím směrem je north, tady tím směrem je south. Takže když kliknu na tady tu stranu, tak je to jakoby south strana tady toho bloku, na který zrovna klikám. Tak, a když já teda chci, aby to vyhazovalo nahoru, tak musím jakoby kliknout tady na tu stranu. Bottom side. Automatically output to the bottom side. Teď si nejsem jistý. Myslím, že OK, tak ne. Tak tahle strana. Vrchní. God damn it. OK, tak ještě jednou. Takhle. Tohle sem, přestaneš skakat, ejector upgrade. Ok, nevím, co je to s těma upgradem, ale rozhodně teda, když nechtějí fungovat, tak tam hodíme něco, co funguje. A do vzduchu stínat tím klikem, pravě na zem, jap, to je ono, tak se to resetuje, super. Tak jo, taky se resetuje, tak je hodnej, super. Tak jo, takže tohle teď teda je vyprázdněný, nebere to nic navíc, super, takže do česky teda já můžu dát cokoliv, co tady teda vytěžím. Tak já to tady teda nechám jet, budu hlídat teda za jak dlouho to bude mít vytěženou a tady tu plochu až na nějakou nultou, myslím, že první veškovou souřadnici a potom teda zkouknem, co to všechno vytěží a podle toho teda porovnáme a s nějakýma ostatníma těžícíma systémama. Ten ty knipři tamhle dostávají tyhle od tý žalovy celkem sedu. Každopádně, za chvíli budu zpět. Haha, I lost a maplou hromadu cobblestoneu. Tak jo, uděláme update, ale ne na koupání, protože já jsem teď teda chvíli čekal, říkal jsem si, jede to strašně pomalu, zatím teda něco udělám tady, tam akorát nahodím ten World Anchor, ten tam je, takže to udrží načtený. Takže to je v pohodě. Tak jsem si říkal, že teda zapracuji na včelách a dal jsem to tady dokupy, tak aby to teda bylo funkční, což znamená, že tam jsou včely, které tam mají být, dělají to, co mají dělat, množí se tak, jak se mají množit. A s tím rozdílem, že já jsem teda je trochu geneticky upravil, mám tady na to teda speciální sérum. Sérum pravdy? Nope, to není ono. Ultimativní sérum, to je mnohem lepší, tady to. To je, že jednak pracují ve dne v noci, jednak jsou nejrychlejší, speed, fastest, nejrychlejší pracanti a dokážou pracovat v kejvkách, nemají žádný efekt, humidity a temperature tolerance nahoru jdou dvojka, fertility trojka a tolerance flyer, pořád nevím, co to znamená, ale mají to tam, takže to jsem tam nehodil, kytky jsem nějak neřešil, spíš to jsem nechtěl mít. Lifespawn jsem nějak neřešil, territory jsem nějak neřešil, flowering jsem nějak neřešil. Takže takhle jsem to teda vytvořil. A musím říct, že všechny tady ty vlastnosti, tak mám z jedné jediné včely, která to teda tady to všechno dělá. A to je... To bude ta poslední API, kterou otevřu. A to je ona, oh yeah.
Endianic Drone. Kdo by to byl řek? A v Tinker's Constructu Enderiový nástroje jsou nejvíc OP, tak i ve včelaření Enderiová včela je nejvíc OP. Longest, fastest, slowest, flowers, 3, bez efektu, yes, boat. Neuvěřitelná včela. Tady to je teda, jak říkám, úplně OP včela, má všechno, co teda, jo, já ji tam teďka nemůžu dát, protože a je uskenovaná. A teda má všechny ty nejlepší vlastnosti, které vůbec jsou, takže jsem ji párkrát prohnal tamhle tím systémem, dostal jsem z ní, co jsem chtěl a potom jsem to teda nacpal tím ostatním. Jediný rozdíl je teda, že některé včely teda pořád pracují v tom svém biomu, tam občas dám hell emulátor navíc, ale jinak teda mám tam zatím jenom jeden upgrade. A když říkám, že tam mám jeden upgrade, tak já to ještě budu upgradeovat. Tohle je teprve začátek. Jede to tady asi 2 hodiny. A takhle to vypadá. A s tím, že jsem teda absolutně neodolal. Tady to jsem takhle krásně takhle složil a ten pocit, oh yeah. Když teda tu hromadu aspektů do Tamcraftu, který se získávají tak těžko z toho skenování. tomu jsem strašně neodolal. Takže tohle teda, a ještě teda emeraldy jsem potřeboval zase někomu vrátit, když jsem si nenávratně půjčil. Neříkejte to Spikeovi. Ale ještě nemá postavený shop, takže já bych mu to zaplatil, jenomže nemá stanovenou cenu. Smula. Takže má těch 8 emeraldů zpátky. Každopádně teda tohle je to, co jsem tady za ty 2 hodiny získal. Ještě to upgradeujeme na production upgrady, 8 do každého. A tenhle systém bude OP. OK, tak jo, to je jeden update. Teďko teda druhý update. Tak jsem tady teda trochu pořešil tady to, protože jak to je teďko teda, tak mě nestíhali presry. Tak jsem si říkal, že jich udělám trochu víc, jo, o 15 víc, tak, teďkon to teda stíhá, vypadá to, že to stíhá, ok, přetlačí to tu formuce venku, takže to je paráda, takže tady to jede naplno. A tady to teda má už backlog nějakých 2378 vaječných salátů, takže tohle je docela masakr, tu energii, a já myslím, že to zvládá. Ale to množství salátu, co tady mám, tak mě teda přesvědčuje o tom, že jak vylepšit tady ten systém je, jsem přidal víc těch generátorů. Takže to já časem teda udělám, jakmile budu mít právě nějaký ty materiály, abych tady ty kulinary generátory mohl vyrobit. Já myslím, že to teda není nějak extra těžký recept. Kámen, pistony, fentofu, to je venku, redstone, železný kolo. Celkem v pohodě. Možná to železo by asi bylo nejhorší, potom teda akorát dohromady a přát to tady do liney, než já budu mít nějaký to bedrockium. OK, tak jo, tak to je druhý update, tady to teda teďkon mnohem výkonnější a krásně to jede. Oje, ty update, ty krásu, ty aspekty, jak tam furt jedou. OK, tak jo, zpátky ke koupání. OK, tak jo, dáme ještě jeden update. A co se týče teda ohledně tady těch včelek, možná poslední, možná ne, kdo ví. Každopádně to, že další update vypovídá o tom, že ten miner je pomalej. A proto já mám na nástěnce vysazený další nápis lepší miner. Protože nepředpokládám, že s tím skončím, teda si využiju, občas ho si tapnu a nechám ho jet. Každopádně, update je teda na tohle. Včelky pracujou a já jsem taky zapracoval a trochu jsem tady updateoval teda a tady ten systém, který teda mě v minulém updateu dával nuggety, takový ty části vytrskalu, glowstone dust, takový věci, prostě takový ty části těch větších věcí. Teď tam mám ingoty, přesně to mám na mysli. A to jsem teda tady zapojoval teďkon a je to celkem v pohodě, co se týče teda výroby. Mám tam akorát tady ty auto workbench, se to jmenuje. A to je úplně luxusní věc, protože to nepotřebuje teda energii a dáte tomu recept. A ono je to tak chytrý, že to nepouští přes tady ty pipy dovnitř nic, co není v tady tom receptu.
Takže to je úplně úžasný, ta Auto Workbench. Takže pokud já tady třeba mám Occult kombi, tak ty Occult kombi teda projedou všechny tady ty Auto Workbenche, zjistí, že to nedokážou nadspat ani do jedný, protože tam v tom není žádný recept, který by tomu tam dovoloval chodit. A projede to tady, zjistí, že se tady tomu barelu je shiny dust a vyhodí to do koše. To samý teda čeká i nějaký drony, který budou navíc. A já teda ještě nemám v plánu teda nějak skladovat, ale časem teda a myslím, že taky začnu likvidovat jako likvidovat. Do likvidu. Kapaliny. A je napustíme, uděláme z nich DNA, třeba se někdy budou hodit. Každopádně, tohle teda tady teďkon frčí. Celkem v pohodě. Možná, že bych mohl tady ty a nody, které jsou trochu dál, upgradeovat, aby to teda stíhali, protože oni to, a oni musí projet všechny trubky, takže to projedu takhle, projedu tamhle, začnou znovu, protože nic nenačne, to konec liny, projedu takhle, tady to vohnou, jedou a jedou se, a potom až jedou teda tady podle té liny a vyhazují to tady do těch Arcan workbenchů. A to je teda celkem super. A jedna věc ještě, já jsem tady měl, jo, tady, a vytrskal ten skaly teda, já musím dělat přes dva procesy, takže ty tady mají dva carbon benche. Je to úplně v pohodě, je to úplně jednoduché, akorát to teda nenechat napojit do těch vývodů, který tady já mám potom z druhé strany, který to všechno potom ládujou tady do těch barelů. Takže celkem snadný systém, není to náročný na materiály, nechce to energii, což je superový. Takhle krásně mě to dává ty materiály a já hned teda vidím, jak se na tom. A vidím, že teda 40 Enderia tam je, to je dobrý docela. Jo, z toho jde udělat hromada věcí. Oje, takhle to má vypadat. Tohle si neodpustím. Nam. Dej mi. OK, tak jo, konečně update z toho, s čím jsem taky začal v této epizodě. A to je teda, tady ten můj kupací systém. A jak to teďkon teda promíhalo, došla tomu energie. A dokupal se to skoro úplně dolů. Koukám, že teda jinak to bere potom tu energii z toho OV scanneru, když to teda nemá tady v MFEčku. A teďkon, já bych asi tam mohl dát energii, aby to dokupal ty další 4 patra, myslím, že to je takhle celkem dobrý. A podle mě je to rychlostně zhruba tak stejně rychlý jako kopání želvou. Takže v tom nevidím teda žádný velký rozdíl. Ale tady ty mining drilly se dají upgradeovat. A potom teda a ten diamantový drill, který z toho uděláte, to není žádný problém to udělat. A tak kope rychlejc, to se dá udělat. Jediná nevýhoda, která v tom je, tak je, že jakmile teda tam je ten diamantový drill, žere to víc energie. Takže to je výhoda, nevýhoda. A teďkon teda kolik tady to sežralo energie, aby to bylo taky jasný v porovnání s nějakými ostatními systémama. Tak tady to teda vyžahlo 5 tady těch energy crystal úplně do sucha. Takže víc než 5 milionů energie tady to teda snědlo tady ty dva stroje. Každý z nich asi něco kolem 3 milionů, takže celkem docela dost, ale zase to natěžilo celkem taky slušný množství věcí, oje, ani ne tolik cobblestoneů, oje. Suck it, Ilias, oje. OK, tak jo, takže tohle je teda výsledek, říkám ještě 4 patra to tam jsou. A já myslím, že tady to ještě teda nechám projet zbytek tady toho čanku, aby teda byl otěžený. Ale myslím, že tohle teda by mohlo být, co by za tady tu epizodu. Jsem tady chtěl teda jenom nahodit takový lepší systém na kopání, ještě mám v plánu teda nahodit ještě lepší systém, takže do budoucna určitě plánuji něco ještě lepšího. Každopádně pro tady tu epizodu to bude všechno, děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.